znalosti dovedeně vyvolávat. Podívejme se, jaké prostředky k tomu autoři používají. Tak, a my bychom se vlastně od teďka měli zaměřit nejen na samotné příběhy, které už některé znáte, a víte, jak působí. Ale co je vlastně taková detektivní práce, jak to vlastně ten autor, každý ten příběh někdo vymyslel, někdo ho napsal, nějak to natočil. Jaké prostředky používá k tomu, aby v těch lidech vyvolal přesně ten pocit, který chce vyvolat v tomhle případě pocit jako nějakého.